Ahoj všichni, jsme zpátky v Let's Play Rayman. Mám tady takový zvláštní problém, protože když jsem to předtím nahrával, tak se mi neuložila poslední část z nepochopitelných důvodů. Takže to musím nahrát znova, takže přijdete jenom o bose, o nic jiného nepřijdete. Ale možná to bude trochu speedrun, protože přece jenom už jsem to jednou ten level dělal. Ale třeba ne, tak jdem. Už to dlouho, co jsem to nahrál a neuložil se mi to, tak týden, dva, tři. No to možná ani ne, au. Takže už to ani moc nepamatuju. Jenom vím, že to bylo poněkud těžký, ale možná protože jsem nevěděl, kde a co. Ne, no to bylo těsný hodně. Já to vezmu asi tudy. Ano, teď mi zase něco nabodlo. Jo, tak tady to je, ne, tady to je, není dobrý nápad. Takhle zase blbne ten zvuk, docela mi to vadí, ale bohužel s tím nic neudělám. Neměla to tuška předtím jinou barvu? Nebo to se mi jenom zdálo? No, každopádně, tady zabijeme tu borůvku. Povídám, že zabijeme tady tu borůvku, tak ji ale nezabijem, když tam podejde někam do hajzlu. Už jde zpátky. Ano. Dobrý už. Projdeme tady dolem. Jinak pokud by vás jen tak mimochodem, mimo to natáčení zajímalo, kdy to natáčím, tak hodiny ukazují 0:51, tudíž jedna hodina ráno, přibližně plus minus krát děleno. To se tak blbě zabíjí, dělnice se vždycky chytný za tu hřím, jsou dobrý. Takže dneska budou dva let's play Rayman a Plants vs. Zombies asi zase byl ten zvuk. Plants vs. Zombies dám často, protože mi to baví. A doufám, že vás to taky baví. U posledního partu jsem měl dva palce nahoru, takže vypadá to, že baví. Takže vám snad nebude vadit, když bude Plants vs. Zombies ještě teď potom. Někdy. Cvak. Jo, tady se musím rozeběhnout. Počkat, rychlý vložení, já jsem úplně zapomněl na tady ty podstatné věci, dobrý. Dobře si to pamatuju. I když logicky by to šlo samozřejmě taky odvodit, ale já si to pamatuju. Takže by to mělo být dobrý. Jezdící ořezávátka, já se podívám tady, třeba je tady nějaký tajemství. Vypadá to tajemství nebezpečně, radši to nebudu riskovat. A přeskáču ty ořezávátka. Ano, toto je velice, velice obtížná pasáž. Ano, ale teď zatím někam doháje. Dobrý, vypadá to, že jsem v pohodě. Ano, jsem zase tady. Ne, dobrý. Už jsem myslel, že na to ani neskočí. Ale jo, to půjde, to půjde. A když jsem to udělal jednou, udělám to znova. Aha, to je bonus. No nic, takže pojďme asi tady tím tajemstvím, jak jsem říkal. To je šipka dolů. Nejspíš. No, riskem to, jo. Risk je zisk, jak je vidět i tady. A musíme jít dolem. Tak, tady zase bereme energie. A přejdeme tady ty nehorázné, nemilosrdné tušky lítací ve vzduchu. Ne, hlavně ne smrt. No, já už jsem tady pod tím viděl prázdno. Tady se něco objevilo. Ale mě to nezajímá. Jo, tady tohle, tak to mě štvalo hodně. Protože vy prakticky musíte pořád běžet, vy se nesmíte zastavit. Jo, ano, a přesně tohle zastane. Protože oni jsou rychlejší než vy, když tak normálně chodíte. A tady to prostě nesmyslný. Taky mě to tady štvalo, jo. A pak jsem nemyslel tady ten fígl, jak se jim vyhnout. No tohle to je absolutní řešeníčka na dortu, to je opravdu
nejhorší část levelu, ale na první pokus. Nečekal jsem to, předtím jsem tady strávil asi 3 minuty. Asi tak 5 pokusů. Jo, to je tohle. Tady myslím, jo, tady je na začátku hodně přeskakování. A taky první smrt. Ale je to ono. Ale je to dobrý, je to v pohodě. Teda poprvé to nebylo v pohodě, ale teď už by to mělo být dobrý. Vžím co jak. Super běsty, že jsem debil. Já si necháme jeden život, proč to vždycky rychle nahraju. Ano, a už jsem si vzpomněl, že tady je energie, velká. Dobrý. Teď to můžu rychle nahrát. Na energii asi kašlu. Měl bych to zvládnout i bez ní. Ale jenom měl. Otázka je, jestli to dokážu. Podle mě ne. Tak, teď jsem se viděl dole. Hodně jsem se viděl dole. A já si musím skočit na to ořezávátko. Jo. Je to tak. To mě doveze tady k tomu. Ují. A teď se Rayman rozhlídne. A já se tady za to chytím. Rychle. Akční pohyby. A jsme dál. Ne. Jo. Jsem sice docela dole. Prakticky na začátku. Ale nejsem mrtvej. A to je přednější. Jsme se tady u toho řezávátka. Pozor. Efektní jump. A další efektní jump taky nepovedený. Hej, tak. No a teď už jsem dole. Hej, jak jsem to udělal? Tam nejde skočit, ne, jednou nějak. No, výborně. A projíždění slotů. Jednička. Takže jdeme na to znova. Hop. Rychle. Ne, já jsem začal blbý tlačítko. Hop. Vrtule. Hop. Skok. Hop. Skok. Vrtule. Takhle. Tudy. Dovzadu. Vrtulka. Tak a jsme zase tady. Ne, ještě ne. Ještě je tam jeden. No, já už si myslím, že se do toho netrefím. No, najednou to ne. No tak, proč to tam je? Nechápu a nenávidím to. Dobrý. Pomalu a jistě nadchází okamžik pravdy. Ještě to není okamžik pravdy. Teď přijde okamžik pravdy. Výborně. Tak, tuhle pasáž by se měl za sebou, jestli to tady řeči uložím, ať to nemusíme dělat znova. No, přesně kvůli tady tomu. Jump, vrtulka, jump. Dobrý. Je to tam. A safe. Rychlý uložení. Skok, vrtulka. Do tudy. Ano, borůvky. Dolů. Skakací. Pryč s ní. Ne, dobrý. A to je jako celý? Jo, bude tady jump. Běž, skok, vrtulka, bonusový level. Aha. Potřebuju 10 tady těch kravin. No, tak to teda čau. Idiote, nemůžu tě tam pustit zadarmo, kvůli tobě teď se tady zase objevily ty borůvky. Zase je musím projít, já jsem teda zabil jenom tu jednu. No ale mění se ty barvy těch tušek, neříkejte mi, že ne. Kouzlo.
A ne, je to tady prokletý. Tady je všechno prokletý. No, přesně kvůli tomuhle. A teď je zase stejná. Ale nějaký to tady prokletý prostě strašně moc. Tady hlavně všechno lítá ve vzduchu, normálně to je kouzlo, voodoo tady normálně funguje. Úplně všechno tady lítá ve vzduchu. Běž, jump, super pěst, výborně. Zatím někam doprčit, nevím proč, už ne. Běž, Raymane, běž. Ne, já jsem se teď dostal pryč od energie. A tady je konec levelu, to si ještě pamatuju. Levelu, části levelu. Přesně v 1 hodinu ráno jsem to končil. Tohle už je myslím poslední část levelu. Jako už opravdu levelu, jako levelu. Takže tady té části Let's Play Rayman. Je jsme zaš tady. Já to neuložil. No lidi, počkejte, já se dostanu tam a za chvilku se vlastně zase zpátky, jo? Takže právě jsem dokončil tady tu část. Moc dlouho to netrvalo, teď si to uložím a jdeme na to. Takže... Jo, tady mě to zabilo. Proč mi to odřezátko vrdou někam do hajzlu? Dobrý. Dobrý. Jo, to je tady to, tady tu část nenávidím. To nejhorší část toho levelu, takže jo. Tamto řezávatko to je opravdu vonervy. Teď jsem do toho mám zajít, do toho vodáku. Ještě jednou si počkám radši. Tak ještě jednou. A jdeme na to. Dobrý. Perfektní načasování, v pohodě, klídek, absolutní. Teď ale klídek nebude, protože je tady mé nejneoblíbenější část. Je to tady. Jdeme na to. A zase nic. Letím dolů. Absolutně dolů. Neletím absolutně dolů, měl jsem štěstí. Ano, teď jsem mám seděl absolutně dolů. A mám znova. No, spíš mě teď mám zabili ty bodáky. Ale prostě jsem byl málem mrtvej. Ale naštěstí ne. A budu mrtvej až teď asi. To je tak složitý. Složitý, je to prostě složitý. A kdo by se taky díval, protože už jsme v těch... pokročilejších částech hry. A vůbec se netěším na takovýho finálního bose. Protože už tady toho bose, kterýho teď neuvidíte. Jsem měl asi 6x.